Zdravíme všechny lidi a letňačky. Čau. Znáte ten pocit, když jste sami doma a máte chuť na něco sakra dobrýho? A proto si dneska uvaříme hamburgery. A k tomu brambory. Ve slupce. Jo. A jdeme se vrhnout na maso. Maso osolíme, opepříme, přidáme koření na krkovičku a nakonec česnek. Ten tam nesmí chybět. Ty jsi to neuklidil? Co? Ten mordel. Jaký? Já to řekneš. A jdeme si připravit maso. Budeme se vytvarovat na ruce, protože potom se to z toho prkínka docela špatně bere. A teď se jdeme vrhnout na brambory. Ty dáme do vody a počkáme 15 minut od té doby, co se začne voda vařit. A mezi tím si jdeme připravit další ingredience na náš burger. Začneme tím, že si rozpůlíme bulky na půlku. A každou bulku si ze spoda potřeme tatárkou. Tu si umejeme a horní bulku potřeme dižonskou vodou. Stačí opravdu jenom tak slatě. A na čerstvě usmažené maso přidáme sýr. Mezitím si osmahneme slaninku. A vrhneme se na skládání burgeru. Jako první tam dáme maso. A na masu máme automaticky už i sýr, takže stačí takto tam dát to maso s tím sýrem. Nejprve si tam dáme maso se sýrem, na něj dáme slaninu, na slaninu dáme salát a tu přikryjeme sýrem, aby nám to nespadlo. Na sýr vyskládáme okurky, rajčátko a na rajčátko dáme cibuli. Potom to všechno zmáčkneme opatrně, ale přesto silou a následně zašpendlíme špejlí. A burgery jsou hotové. To nás ale nikterak neovlivňuje, protože potřebujeme dodělat brambory. Ty si slijeme a hodíme do dřezu. Přizveme si do akce náš oblíbený rozmačkávač na česnek, kterým rozmačkáme česnek do naší směsi na brambory. Dále přisypeme trošku tymiánu, smrdneme tam maličko oleje a nakonec zasypeme pořádnou dávkou rozmarínu. Vezmeme naší směs a potřeme jim brambory. Nechceš tu mašlovačku? To by lepší. Silikonovou, možná. Vezmeme mašlovačku a pořádně potřeme brambory. A necháme zhruba 20 minut, až budou do zlatova propečený. Můžu? To vypadá krásně. To už budou. Jdeme na to. Tak všechno jenom.